Tady Pavel Říha, vítejte u dalšího vysílání. A dneska se chci bavit o podnikatelské vizi, ale o té osobní podnikatelské vizi. Protože spoustu z nás, když začínáme podnikat, tak přemýšlí vlastně jenom o tom podnikáním jako takovým, aby se mu dařilo. A pak přesně vznikají ty situace, kdy podnikatel lítá od nevidím do nevidím, na nic nemá čas a vlastně ho to podnikání ani netěší, protože postrádá nějakou tu osobní podnikatelskou vizi zatím. Tedy, co on sám chce od svého podnikání. Jaký životní styl chcete vybudovat díky svému podnikání. Jak vlastně chcete žít, co by vám mělo podnikání přinášet. Je strašně důležitý si definovat i tyhle ty cíle. Dokonce bych řekl, že jsou to nejdůležitější cíle pro vás jako osobu, pro vaše nějaký osobní štěstí a jak se budete cítit v životě. Definovat se opravdu, jaký životní styl by vám mělo podnikání přinášet. Protože pokud tohle to nedefinujete, tak neustále jenom dřete, aby váš biznis dělal lepší čísla, aby prostě vaši zákazníci byli spokojeni a tak dále, ale úplně zapomínáte na sebe. A to si nemyslím, že je to, jak by mělo podnikání vypadat, prostě neustále někde lítat, být na telefonu 24/7 prostě a neužívat si to. To znamená, zamyslete se, jak si můžete svoje podnikání užívat a jak ho nastavit tak, aby vám pomohlo realizovat životní styl placen za svou existenci. Aspoň já jsem takhle postupoval. Já jsem vlastně od samého začátku svého podnikání věděl, že chci vytvořit podnikání, který mi bude přinášet tu svobodu, tu nezávislost a zároveň smysl, že budu dělat to, co mě baví, i když zrovna budu pracovat. A to neznamená, že musím furt pracovat, občas můžu dělat samozřejmě i něco jiného a to podnikání by mi to mělo umožnit. Měl jsem tam vizi hodně to propojit s cestováním, abych opravdu mohl pracovat odkudkoliv na světě, aby mi podnikání přinášelo dost peněz, abych mohl žít životním stylem, jakým chci žít. A s tím jsem vlastně do toho podnikání šel a tak jsem si i vybíral pak příležitosti a nástroje, které mi to umožňujou. A naopak, i když jsem měl skvělou příležitost, která by mi to neumožňovala, tak jsem naopak řekl, ne, touhletou cestou nechci jít, tohle nechci dělat, protože to není v souladu s tím životním stylem, který chci žít. Není to v souladu s mojí osobní vizí a z toho, co já osobně očekávám od svého podnikání. Zeptám se vás a napište mi to klidně v komentářích, co vy osobně očekáváte od svýho podnikání. A pokud je to něco podobného jako já, to znamená vybudovat si expertní značku, kde předáváte svoje know-how, zároveň můžete podnikat přes internet odkudkoliv na světě, pomáhat druhým lidem, tak mrkněte na moji knihu Z nuly na milion, na adrese znulynamilion.cz, protože tam jsem přesně krok za krokem popsal nejen svůj příběh, jak se mi povedlo vybudovat mnohamilionový podnikání přes internet právě v tomto oboru, ale zároveň tam dávám přesné kroky, přesný systém, přesný návod, jak můžete takové podnikání vytvořit. Mrkněte na to, a nezapomeňte si právě definovat svoji osobní vizi pro vaše podnikání, protože právě ta je nesmírně důležitá, abyste nevytvořili jenom nějaký biznis, který bude vydělávat hodně peněz, ale abyste vytvořili biznis, který bude podporovat váš život snů, váš životní styl, který bude podporovat to, co od života chcete a vás jako takové. Mějte se krásně a ahoj.